Ahoj, dneska tady máme zase video na tajňáka po další době a využili jsme k tomu i hřízka. Tak doufám, že si to užijete. Mám flashlightu a dvě ty hackovací věci, jo, takže když to nebude moc najít a bude tma a budou tam ty oči třeba nějaká píčovina, tak řekněte. Ok. Čte něco je napsaný. Veda umře za chvíli. Ty okay. Vážně? Tam bylo napsaný, já nevím. Jo, zachrání mě skin za 500. Nechoďte tady do těch dveří, už tam je zase ta failová píčovina. Za 500, no jo. Kam jsou maky? Jo, počkej, ha, dejte tam, kde máte kartu? Mám, já mám. Já mám on jí čornul a nic neřek. No, život. Klasický řízek. Tak já musím to dokončit dneska. Jestli to nedokončíme, tak už spolu nikdy nic nehrajeme, bereš? Tak jo, a pokud se nám tady to video bylo líbit, tak dejte like. Co? To já točím, ne, já si dělám sám. To jo, joke. Dobrý, ah! Kovat. Už jde. Co to je za zvuk? Tady. Můžem. Uj, to byl. Mám vám posvítit? Jo, tak nebe, svítit maky. Tak, už jsme docela daleko. Semka se nedostala polovina lidí. To zkoušeli. Tak jsem se nedostal nikdy. Ne. Au, oči! Oho, šlo tam mě kouká. Dobrý, jde to. Tam mě kouká. A počíte na mě, jsem pozadu. Jo, čekám. Jedenáctka, vej, co je nahoře. Jedenáctka byla teďka desítka, nevím. Ty byla zase, kde? Odkuď? Já to nevím. Nahoře, nahoře, jo. Nahoře, nahoře jde. Dobrý, už to vidím. To blíká? Blíká, to? No. Ne, to byl řízek. Ne, a fakt to blíkalo. Ale hovno. Je to asi vážně. Ale hovno. Vaša modrá příšera. Jde, schovej se, schovej se, schovej se. Fakt to jo? Ty piče, ne! Chová ses? Jo, stihla jsem to. Já jsem to říkal. Ty hovado, tak proč blikáš? Tam neblikám, že nejde blikat. Teď furt blikáš. A já teď blikám, že to nejde. Vole, zhasínáš a rozsvícíš, kdo to má pak pozvat. Abych to nečápal. Ale že prý, nejde blikáš ty. Tvoje řízko se nesmí dávat baterka. Nekoukej tam. Pojď. Už má nebo po mně. Hej, čemu ty tady ještě jsi už krábance? No, já jsem si o tom něco četl. A tady to je z toho skinu za 5 kilo, že když máš ten skin za 5 kilo, tak můžeš vidět toho. Ježíš, tak abys vajznu. Jinak on tě může ze zadu zabít nějaký týpek, co vezme ze stěny. On leží na zemi. Aha. Mě tehdy zabil ze zhora, že slezl. Nebo on, jakoby on chodí pomale za tebou a potom po nějakým čase jakoby tě zabije. Maki, musíš to dokončit s náma, nesmíš chcít, no. To, co tady je? Slyším nějaký divný zvuky. Jako kdyby tady někdo střílel. Střílel? No. Nebo co to bylo zase? Já nevím, jestli taky divný, ne, že by někdo střílel. Mně se to zdálo. Já už nemůžu. Dobře, nebohat. Bojí mě nohy. Dobře. Okej, okay, tak jdeme plavat. Myslíte, že i takhle něco třeba tady ve vodě? Bývají tam věci nevím. Někde. Cože, bývají tam věci nebo co? No věci jo. A nevím, jestli jako nějaký mobky. Jo, co to je? Prdele! Já myslím, že je po ní. Žiješ? Jo, žiju! Co to je? To nevím. Jdeme, běž! Vole! Co to tady děje? To tady nebylo! Co to je zase? Dobrý. A já tam chci taky. O, blíká, blíká. Jsi prděl, že to blíká. A já se nemám kam schovat. Já jsem ve dveřích. Jo, tady, dobrý. Tak chvilku ještě blíká. Já jsem schovaný, Maki, schovej se. Jo. Schovej se, Maki, schovej se. Ježiš, Maria, zase stresujete. Ty vole, teď to je ta tureta, takže to všechno půjde ještě střílet po nás. A jako, jak si máš vyhybat, jako? Co to jako je? Hele, půl? Asi jsem jí vypl. Jak jsi vypl? No tady je páčka. Hej, to bylo hustý. To bylo hustý, kluci, holky. To by mě fakt nenapadlo, že ještě bude tureta takhle random. To je ten nový update. Třeba jí přidali, že jo? Já bych se ale nedělal, kdyby to bylo jako update. Nebo to je v tom jakoby náhoděku, že tam něco takového je. Fakt? Já nevím. To je možná ono už. Mám kartu. Kartu mám. Já hej. Já taky, kiš. Ok, bejte tam. Musím schovat. Ne, to byly moje. No to je zepředu. Ne. Kam jsem schovat tady? Bo já jsem teď viděl, jak to šlo proti mně úplně. Jo, já taky. To bylo blízko. Bylo pěkně nepříjemný. Ne, voči. Ne, kam mám koukat, kam mám jít? Musíš se koukat na ní. Jak tady se točí do kolečka. Musíš na to koukat.
on ti to dá životy, neboj. Ty chceš, abych umřela, co? Možná. Makia to testuje. Ne, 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 já mám malou hápek. Dobrý. Držu. Dvou zase. Kolik máš životů? 43. No stovku, ty vole. Jaký sto. Jsou ty profesionálové. Hele, no tak. Víš co, já to příště rád nebudu, jo, tak mě nesam. Nějaká maky. Když jsme říkali, že budeme hrát jenom jednou, že jo? Ale. Jsme říkali, že s Řízkem nikdy hrát nebudem. A jo, a jenom když to nedáme. No, a ty myslíš, že to dáme? Jo. Já si to nemyslím, já to vím. Ty vole, no, je dobrý. Co to bylo? Ty vole, to jsem měla jen tak tak. Hej, to bylo mega rychlý. What? No hodně no, to bylo šílený. Vrací se to ještě? Já měl teda za 50, tak já nevím. Do prdele už zase! Jak já jsem viděl, že když na něj budeš blikat tou zbraní, no, co to máš vrátit? Nebudu na něj koukat. No, na toho v tom shopu. Ale maky nemáš metky. Cože, no. Když budu na něj blikat v tom shopu, tak co? No s tou zbraní, jak máš, tak to tak no. Ho naštuješ a on tě možná zabije. No to fakt já nebudu. Můžeš to zkusit. Ne, no nebudu to zkoušet, proč bych to měl zkoušet? Co to bylo? Ne, Turita. Jo, tady jich je. Je. Ježiš. To je maso. Vidím. Já to vypnu. Mi chvíli. Co to tady děje? Počkej, on to je i tam, Endo. Jedna Turita down. Ty jsi to vypneš všechno. Mám 40 HPek mám jako jenom, jo? Prosím, jestli tu je nějaký heal, něco. Tak budeš shopu, koupíš za chvíli. No super, mám 400, no. Nebo kolik, máme stejný počet, nebo ne? Ne, každý má své. Co to je? No pozor. Proč mi ale přijde, že možná je to těžší, když jsme ve třech? Je to možný. Já mám i takovej pocit, protože já jako takových jako... Ale mám flashlightu, jestli byste chtěl někdo. Já se vezmu. Jako je tady takových věcí, které jsme prostě minule vůbec jako neměli. Mám kartu. A tak třeba když maky chcípne, tak potom tady bude míň toho. Ty vole, Žižku, drž hubu, ty vole. Že to bude, je. Je zase bojka. No ty vole, a teď tohle jdi. Zdrhejte, dělejte. Tady, dvě. Já jsem schovaná. Jsou dvě vole, ale jenom. Ty vole, ty mi tam plesl. Jsi co jiný, jo ne? Ty se vrací. Přežila jsi? Jo, přežila jsem. Buď to. Já jsem přežila, ale vyhodilo mě to z tý Je to zpátky. No tak to jsem v prdeli. 49, nevím, jestli tady nebude teda ten tvůj shop, tak budu naštvaný pěkně. Nebude tady. Protože tím pádem Maki umřela zbytečně. No, nevím. Aspoň mám beacon. Kdyby ses mi dostal jednou pod ruce, jak těma něco škrtím. Tak proto furt, že k nám za náma nikdy nepřijel. Získuješ potom, že tady necháváš ty dokumenty, ty coiny? A jo. Ty vole, já to tady po tobě sbírám, ty otevřeš normálně tu schránku a prostě jde se bereš to. Ha! Shop. A mluvím o tom. Shop Benzi. Já mám na ně zablikat. Jestli mě zabije. Máte ten mega divný vždycky. Hele, chceš, počkej, ty můžu už koupit nějaký dokumenty a ty za liter, to nemám. Já mám tady na ně nás zasvítit. Zkus to. Třeba mě zabije. No, zkus to. A když mě zabije, tak bude konec. No, tak budeš mrtvej, no. Já to zkusím jednou. Co je? Jo, fakt, že jo! To nedělej, ty vole. On mi to zničil a ubíjá mi životy. Ok, tak to by mě fakt nenapadlo tohoto. Ty kráso to. Dej můžu? Už to já nebudu. Mám minus 50 životů. To sám, ty jsi chtěl vyzkoušet. A zničil mi výkon od maky. Já můžu healovat i tebe. No ani žádné, takový nic. Slyšel nějaký divný zvuk, jsi slyšel taky? Jo. To budu já. Bacha, neba. Oči. Je? 20 mám do hajzlu. Ty vole. Mám 5 HPek! Říkám ti, že si získáme momentálně Vždyť nějakou... Vždyť máš medic, ne? Nebo ty jsi ho použil? Nemám už, do prdele, nemám už. Pokud nejde medky, tak se ho nechám. Ne! Instantně mi ho předložíš. Já si ho koně nechám, to je v pohodě. Co to je? Co se děje? Já jsem Vždyť to vůbec neblikalo nic? Neblikalo. To nebylo, co by mělo blikat, že jo? Co to bylo teďkom? Nevím. Kurňa, z Engler podělanej. Řízku, dáváme ti druhou šanci, jestli nás nedovedeš. Blikalo.
Ne. Jestli nás řízku nedovedeš do konce, tak už to vypínám, jo? Já vám se to buglo. Jo, ono se to buglo. Nežer. Právě, nesmíš žrát tím, jsi že žereš, tak to kazíš. Jsi to nebojkalo vůbec, jsi to nebojkalo ani. Cookie se vždycky žere a pak má je afkuje a je to v hajzlu. Kde je kukýsek? To je ten místo, koho jste mě vyměnili? Cože? Já to věděl. Co to bylo? Já se omlouvám, mě to ujel. Pak se omlouvám. Myslím si, že jenom kvůli tomu krkanci... Já to nikdy nedělám. Myslím, že kvůli tomu to krkanci... Počkej, proč tam to postava? Čumagi? No jo, divný. Kvůli tomu to krkanci to stalo za to zapnout. Jo. A to jsou dvě, jenom kam mít já? Běž si kam chceš. Dva. Je po mně. Fakt? Jo. A nebo vybrakovat. A kam jsem měl jít asi? Tak, děkujem. On se mi tady směje. On se mi tady vysmál. Děkujem za flashlightu. On se mi tady vysmál. Je, tu je ta! Zabilo to Vendu, Maki. Můžeš to dát znova. Nezabilo, já ho vidím. Máš to. Vítej ten, i medkit, vem si ho. Chceš mi líst do těch šuplíků? No to jsou moje šuplíky, nech mě. Tyhle vidět, já tam byla dřív, tak se sežer. Jako kdybych se koukal na YouTube video. Mika, mami. Jaký YouTube video zase? Ne, jako kdybych se koukal na YouTube video, jako aspekt tady tu. Jo. Jsi tu je ty tamhle v dál... Ne, spadej! Ježiši. Vendo. Je to tamhle zase, já to vidím. No já si z té budu dávat asi ten medkit, ne? Ještě tak dva hity je po tobě. A je prdla, jistě běžím. Ty byl, já jsem dát. Mám to. Chcípla. Maki, teď jsem to vypil, měl spočkat! Maki nechtěla užít, prostě. Give medkit. Ona prostě šla před to a stála tam na místě a koukala na to. Kurňa, ty vole, to nechci hrát se sám! Vidíš, to je hrozný. Musíš to vzít pozitivně, když tak se dvakrát oživíš. To je pravda. Tyvej, kdybych to teď dohrál, tak by mi vyjeblo. Co je to prdel, moje tureta? Co ta tureta byla přímo proti mně? To bylo úžasný. Co na tom bylo úžasnýho? Tam byla šachta na ústupu hnedka. Jako fakt? Jo. Ty vole. Ale vypadá to vtipně. Jak tam jako šel. No jo, já jsem nebyl ten první, kdo umřel.